Ahoj, lidé dobří. Tak už je sobota odpoledne, 14:30 a já mám výhodu, že mohu z okna takhle sledovat přípravy na tu naši večerní slavnost. Tak, lidé dobří. Blíží se 17:00, to vy nevidíte. Už se to tady začíná sjíždět a scházet. Tak se podívám, kdo mě zajede. Něco tam je, dá se. Tak, už to tady duní. Tady je svařáček. Dobrý den, tady je jmelíčko, co vy moc nevidíte. Obejdu s váma stánky, jak jsem říkala, svařáček, dobrý den, já přijdu později. A vy byl jsem... potom? A tak nebude, no ježiši. Oni se pak volali. Tady máme chleba s sádlem a cibulí. Tady mám perničky, paní krajina. Tady je na krajina. Vámočka. Tady je stále. Tak, já přijdu. Já tě dám do prvního. Tady jsou kukovičky. Tam má ten stromeček. Pohodlné. Takhle ten fialový stromeček. Tatínku, já si pan tady na tu andělku, asi tuhle tu poslední venem. 250. Tak která se ti líbí? Kterou vemem, tuhle nebo tu poslední? Která je ještě? Tuhle první. A už se schází děti na fódium. Honem, honem. Zaujmou z místa. Tak. Děti už jsou na pódiu. Nachystané. Paní učitelka s nimi. Ježíš, už se zasla. Já nic nevidím. Ještě nic nevidím. Výborně. Tak děti, zavolejte. Rozejte stromečku. Tak to je asi málo na vás. To vás nikdo neslyší. Ještě jednou. Ještě musíme víc. A už svítí, vidíte ho? Tak. A teď už většina rodičů se těší na ty svítítka, takže já ještě předám slovo paní ředitelce, ona nám řekne, co si připravili. Prosím, paní ředitelko. Děkuji, tak já vás tady také vítám za naši školku, hlavně za paní učitelky, které si pro vás připravili takové krátké pásmo. Máme letos hodně ohařských nových malých dětí, takže jsme si připravili takové kratší písničky, básničky, aby jsme vám trošičku zpestřili ten adventní čas. Doufám, že se vám to bude líbit a zároveň bych vás také pozvala na naší vánoční besídku do školky. Příští týden máme ve středu před Mikulášem 4. u nás ve školce ve 16:00 vánoční besídku. Děti si tam pro vás ještě připravili nějaké věci navíc, které tady nemůžeme na pódiu předvíst. Tak bych vás ráda pozvala na to. Thank you.
Tak, přesně tak, to si zaslouží potlesk. Já bych poprosil, děti, musíte hodně nahlas křičet, abyste byli slyšet až to mikrofonu. Dám si tady krajíče. Vezmu si ten na krajní krajíče. Tady se protlačím. Tak. A jdu si to sníst. Tak. Tady jsou barborky. Já si vezmu dva. A ještě jeden. Tak. Mám soudky. Tak. Ukořistila jsem jmelí i barborku. A ještě jdu na svařáček. Já nevím, jestli to uvidíte, ale začal nám padat sníh. To je jak na objednávku. Podívejte se na to. Sníh nám padá. Tady si vezmu dvě kostičky cukříčku. Čaj je tady ve tohle várnici. Tady si vezmu lžičinku. Určitě, já to tady zatím zamíchám, až se to rozpustí. Hele, ten čaj je slavený, nebo ne? Já vůbec nevím, jestli školku. Tak to nebude. Proč pak? Já nevím, podle toho si to musí pod cukr. Tak. Myslím, že je už uvažit. Tak, tady je. Ne. Tak a co si dáte? Vínečko. Vínečko je tady, tady je punč. Tak mi dejte ten punč. Počkej, až to tam toho se boře, ne? Tak, tady. Děkuju. Dostaneš náhle punč, hele, ten se ti vaří. Tak mi dej punč. Máš tam rum? Ne. Ty si tam musíš hodit sám. A jdu. Jdu, chci se vyjít. Někam si to postavím. Jdu si to postavím, vás vypnu a jdu si to vypít. Tak, program je u konce. Děti vypnou z hory a dolů. Já bych opět poprosil, a už budeme jen debužírovat, popíjet a kávosit. Dalí, Danielo, to se levá Lukáš.